Vážení spoluobčané, chtěl bych vám do roku 2014 popřát hodně zdraví, rodinného štěstí, pracovních úspěchů a pohody a všem nám bych chtěl přát, aby naše město bylo stále krásnější, aby se nám v něm všem lépe žilo. Szanowny panie starosto, drodzy mieszkańcy partnerskiego miasta Bielina. Vážený pane starosto, drazí obyvatelé partnerského města Bíliny, v souvislosti s obdobím Vánoc a konce roku bych vám přál, abyste prožívali celý tento čas radostně, plně lásky a vzájemného pochopení. A aby se tato vánoční přání neplnila jen o svátcích, ale i v roce 2014. Te życzenia wypowiedziane przy wigilijnym stole podczas świąt spełniały się w roku 2014.